Vážení a milí Hradečáci, včera vláda přijala opatření, která by se někomu mohla zdát příliš přísná, ale byl bych rád, abychom si všichni uvědomili, že jsme v úplně jiné situaci, než v jaké jsme byli na jaře. Na jaře jsme epidemii zvládli, vyšli jsme z ní skoro jako vítězové, minimálně v rámci Evropy. V současné době se situace zásadním způsobem změnila a epidemie nás skutečně ohrožuje. Proto prosím, dbejte opatření, která stanovila vláda. Ta opatření jsou tady proto, abychom se epidemie co možná nejdříve zbavili a abychom si zase mohli užívat toho, co nám naše nádherné město skýtá. Tedy společenské příležitosti, možnost navštívit restauraci, chodit do divadel, na koncerty a podobně. Milí Hradečáci, přeju vám hodně zdraví a samozřejmě trpělivost.